sorry, ale když nikoho neuvidím, tak mám piči. Ale jdeš do prdele. Dobrý, jen plitný, jen plitný. Pěkně, jako pěkně. Super, máš to pomenalo. Jeden pit. Ježiš Maria, to jsi god. Nice. Ale jsem klub. Každý jeden pokus jsem má. Nehrádám. Jebe pěstelilové pás. Jako pěs. No tak to ti jebe, jako by na Master Rogue Lake. We are... Heaven. Kam to išlo? Ale čemu kotníky střílaš? No, ještě nebude tak. Z takové mrtky to normálně žila, dělá hra. Pěkně, bom, možná. Nice, pěkně. Čo, už jsem říkal, nice. Já jsem se hrozně vybal. Nice. Testat, co tady to zajímá. A tam počeš kurmy a nevíš. Tak. Jakub dává fliky. A slaze se. Nice. Nice, Jakub.